Krásný den, přátelé, u dalšího rozhovoru Detox. I ode mě. I od mého hosta Jiřího Padevěta. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Já rovnou začnu, abych vás představil, tak vám vyšla asi cca před týdnem. Hlavně říkáte poslední, to snad bude ještě nějaká zase další, takže ano, nová kniha. Nová kniha. Český bestiář. Jste spisovatel, nakladatel, ředitel nakladatelství Akademia. Z čehož plyne, že mám velmi kladný vztah ke knihám, které pomalu umírají a stávají se komoditou pro pár podivínů. Je to tak? Možná i o tom si budeme povídat. Možná i o tom si budeme povídat. A já rovnou začnu k této knize. Já jsem si napsal, že by to mohlo mít podtitul Cesta do hlubin kolaborantovy duše. Mohlo. Mohlo. A v té knize je 8 příběhů lidí, kteří kolaborovali jak s nacisty, tak komunisty. Hmm. Někteří stihli oboje. Myslíte si, že jako lidstvo nějakým způsobem moudříme, že kdyby přišla nová totalita, že ta šance na kolaborování lidí bude menší, nebo že jsme na to úplně stejně a když by přišla nová totalita, tak by kolaborovali lidi úplně ve stejném procentu? Já myslím, že jsme na tom úplně stejně, že jako lidstvo se od tady těch časů, znamená od 40. 50. let minulého století, nějak zásadně nezměnilo. Naopak možná, a to je teď jenom opravdu spekulace, možná je dokonce pro ty kolaboranty, pro ty potenciální kolaboranty, protože nikdo nevíme, jestli se někdy náhodou nestaneme kolaboranty, tak je možná daleko víc lákadel materiální, která jim lze nabídnout, aby měli prostě lepší sociální vazby, lepší život. Čili k té kolaboraci se dá možná dneska nalákat lépe, než se dalo třeba za protektorátu nebo v období komunistického teroru v 50. letech. Co ty lidi měli společného? Co by člověk měl hledat jako rysy? No fascinující je, že nic. No, já jsem schválně vybral 8 lidí, kteří byli z naprosto různého sociálního prostředí, dokonce ze dvou generací, s naprosto různým vzděláním, s různými profesemi. Možná jediné, co měli společného, byla jakási nezdravá ctižádost. No, že byli ochotni prostě svoje služby dát tomu, kdo v uvozovkách lépe zaplatí. Je to o nějaký morální flexibilitě? Že člověk jako začne nějakýma malejma, jako trošku tamhle si zakolaboruje, tamhle o trošku víc, až potom kolaboruje hodně, nebo je to skoková věc? To se zdá nám, kteří si myslíme, že stojíme na tom správném břehu. Já se s vámi říkám, že si to myslíme. Protože zase je tam několik lidí, kteří kolaborovali opravdu čistě z osobního prospěchu. Aha. Ale jsou tam i lidé, kteří si do poslední chvíle, a jeden z nich dokonce až do chvíle, než ho věšili na pankráci ve věznici, tak si myslel, že dobře činil. A o člověk skutečně, jako řada lidí, pokud slouží zlu, tak je přesvědčena, že vlastně slouží dobro, že zlo jsou ti druzí. Ale to se nám taky opakuje v historii vlastně pořád okolo. Nejenom v historii, já tuším, že dělali studie na masových vrazích a většina z nich si o sobě myslela, že jsou dobří lidé. No, takže asi tak, když až vezmete, dělali dobro. Tak, ano. Jo, takový vezmete, brejvek, že jo, ten... Když se vezme to první generaci důstojníků SS, kteří řídili koncentrační tábory, kteří skutečně jako ten holokaust jeli v tom nejhrubším, nejtvrdším provedení, kteří vraždili do masových hrobů na Ukrajině, v Rusku, v Polsku, tak to byli lidé zaprvé většinou jako vzdělaní. To nebyla žádná nevzdělaná lůza. A za druhé to byli lidé, kteří pevně věřili, že oni opravdu budují nový, hezčí svět pro ty svoje děti. A že oni musí vykonat tu špinavou práci. Což je možná tohle to nejděsivější. No, ano, pro pozorovatele zvenku ano, ale oni, jako my se tady bavíme o svědomí kolaborantů. A ti lidé jako, si nepřipouštili, nebo vůbec jako, se nezamysleli nad tím, že by něco dělali špatně. Protože podle těch studií to vypadá tak, že pouze těch psychopatů je málo, že jich 1 až 2%. Psychopatů je málo, psychopatů je strašně málo. A to by málo nevysvětlovalo tolik přesně tak, tolik lidí, ochotných služebníků zlu. Takže ty musí být přesvědčený, jednoho že dělají dobrou věc. I jednoho psychopata jsem našel, teda nejsem psychiatr, ale myslím, že ten pán byl naprosto evidentní. Takže kdybychom chtěli generovat nové kolaboranty, tak bychom je měli přesvědčit, že dělají něco pro vyšší dobro. Přesně tak. A nebo je prostě uplatit. No. Zároveň si dovedu představit, že ten, který to dělá pro to vyšší dobro, bude daleko víc fanatický. Že když se člověk podívá na genocidy... No hlavně nemusíte mu tolik platit. To je další pozitivum tak tohoto typu kolaborantů. Se chtěl zmínit genocidu ve Rwandě, že když psali životopisy těch lidí, kteří se to účastnili, tak ty to dělali srdíčkem. Jasně.
No ale to je opravdu i věc holokaustu, i věc komunistického teroru v 50. letech. Nahoře jsou ideologové a dole jsou prostě ochotní vykonavatelé. Ostatně Browningova kniha Obyčejní muži je opravdu o těchhletěch opravdu obyčejných chlapech, fotrech od rodin, kteří prostě jako dostali příležitost vraždit, tak vraždili. A teď je otázka, co by člověk měl dělat pro to, aby si dával pozor sám na sebe? No měl by být k sobě přísný především. Neměl by podlehnout svodům materiálním, neměl by podlehnout ideologiím, měl by používat svůj mozek, neměl by podlehat dneska velmi módním dezinformacím, protože ty dezinformace nám připravují budoucí kolaboranty. A myslím, že někdo, že to byl bývalý bývalý velvyslanec Ukrajiny v Česku, že říkal, že potom ty strejdové, co sledují ty dezinformace, jsou ti, co navádějí ty ruský rakety na cíl. Přesně tak. Něco na ten způsob říkal. Tak. Že vlastně to člověk nemůže úplně podceňovat, že no, si říkat, když to je jenom tady poblázněný. Ale zase jsme strejda. U obyčejného člověka. No. Tak jako vzpomeňme prvního českého teroristu, kterého vychovala Okamurova strana, který prostě v hrůze z vpádu islámu kácel stromy na železniční trati a málem zavinil železniční neštěstí. Podobně v Anglii Joe Cox, když jí zavraždili poslankyni před volbou o Brexitu, tak ten vrah měl červenou kšiltovku Britain First a když sledoval jeho historii, jeho prohlížeče, tak byl úplně podobně zradikalizovaný. Takže člověk nemůže úplně podceňovat. Ale myslel to dobře. A myslel to dobře. A chtěl zachránil Británii před migrantama. Ono je jako možná, vyvarujme se lidí, kteří chtějí zachraňovat svět. No. Že ten, kdo chce opravdu zachraňovat, tak o tom nemluví. To je třeba problém jako vlastenectví. Já to říkám vždycky na besedách, jak se pozná vlasten, jako opravdový vlasten. To je vlastenectví existuje. To není jen pojem zprofanovaný extremistickými politickými stranami. Vlastenec se pozná tak, že sám o sobě nikdy neřekne, že je vlastenec. Počká, až to řekne ta vlast. Já zrovna teďka znovu čtu hovory z TGM, knihu Čapka s Masarykem rozhovoru. A myslím si, že Masaryk jakoby o vlastenectví docela dost mluví, ale ne o sobě, ale o tom, že chce ostatní inspirovat. Přesně jednak, ale hlavně byla trochu jiná doba. No, vlastenectví nebyl zprofanovaný pojem. Dneska to slovo bohužel má jako někdy na rudlý, někdy na hnědlý nádech. Prsí se s ním každý, kdo má na cvičku napsáno Ortel. No a není to škoda, že si ti opravdoví vlastenci, pojem vlastenci, nechali sebrat? Tady těmi vlastenci. Já myslím, že se nenechali úplně sebrat. Ale prostě ano, podle mě opravdový vlastenec to sám o sobě prostě nebude deklarovat. To je jako kdybyste říkal, já jsem nejlepší spisovatel. To jako o sobě prostě říct nelze, to jste automaticky prostě debil. To samé s těmi pseudovlastenci, jo, jako, kdo se bije v prsa. A jediné, co jako pro vlast udělal, že si dal možná na barák státní vlajku. A možná, na Facebook vlaječku. A na Facebook vlaječku do profilové fotografie. Jako jediné, co pro tu vlast udělal. Jako ti lidé vůbec nechápou, že to vlastenství spočívá v nějaké práci pro tu vlast. Nechci konkretizovat, jaké, ale prostě pro tu vlast opravdu něco udělat. No, když se podíváme do historie, já se určitě dostanu ještě k těm příběhům těch bestí, dá se jim tak říkat, no, když se to jmenuje bestiář. Kamarád si to přečetl ještě v rukopisu a měli jsme spolu velmi krátkou a velmi rychlou debatu. A on mi říkal, proč píšeš tyhle o tak hnusných lidech? Proč nepíšeš o hrdinech? Já jsem mu napůl žertem odpověděl, o hrdinech píše přece Pavel Kosatík. Takže na mě zbyly ty bestie. A já musím říct, že mě to baví. Mě baví ty osudy, protože jsou znamená odporné, nebo jsou jako odporné, my si myslíme zase, že stojíme na té správné straně. Ale jsou strašně bizarní. Tady podle toho, podle té knížky, kdyby se podle každé kapitoly natočil celovečerní film, tak nikdo nebude věřit tomu, že to je skutečný příběh. Všichni si budou myslet, že to vymyslel nějaký jako napůl šívený scénarista a chtěl s tou udělat vlastně grotesku. Kdyby tam nešlo o lidské životy, o udávání gestapu nebo státní bezpečnosti, tak je to vlastně fraška.
Což je dobrý nápad na nějaký seriál od Netflixu. Když nás kdo poslouchá, tak tady můžete nabídnout koupit práva tady. Černohumorný. Černohumorný. Akorát mně vlastně přijde, že možná z těch příběhů těch bestií se člověk naučí minimálně srovnatelně jako z příběhů těch hrdinů. Určitě. Že je to taky hodnotný zkoumat, proč. No hlavně naučí se nesoudit, protože já si myslím, že pokud se do té situace nedostanete, pokud vás nějaká ta totalita neskřípne, tak nikdy nevíte, jak se zachováte. No, my se můžeme tady dneska být v prsa, můžou se z nás stát i kolaboranti. Naopak někdo, kdo někde stojí v koutě a radši nic neříká do veřejného prostoru, tak se pak může v té mezní situaci zachovat velice hrdinsky. To se nedá podle mě nikdy predikovat. A nesouvisí to ani se vzděláním, ani s fyzickou kondicí, ani s mentální kondicí, prostě s ničím. Je to nějaký moment, prostě, který z vás toho kolaboranta nebo toho hrdinu udělá. A dokonce se to dá proměnit, že někdo, kdo se jednou zachová jako kolaborant, samozřejmě, tak to lituje, jak říká Václav Havel, že má pocit nějaký ulepenosti a pak ano, se zachová ano, správně. Takže ano. To ještě nebo naopak. V čase proměnit. Někdo se zachová správně a pak se to zase zkazí. Zase jsou tam příběhy dva, jeden ten člověk začíná jako účastník prvního protirakouského odboje, legionář, a končí jako fašista. A druhý začíná jako protinacistický odbojář a končí jako brutální vykonavatel divokého odsunu Němců a fanatický komunista. Takže ty role se prostě můžou ve vašem životě proměnit a možná dokonce, pokud se ty totality střídají, jako se střídali ve 20. století, jak se můžou proměnit i několikrát. Já když se tím přemýšlím, tak vždycky si říkám, jestli člověk může dělat něco v rámci prevence. Jo? Že když se člověk podívá na účastníky odbojů na ty hrdiny, tak většina z nich nebo hodně z nich měla nějakou skautskou minulost třeba, nebo nějakým způsobem inspirativního učitele, nebo určitě, někoho, kdo jim ty hodnoty, nebo rodinu, jako v tom dětství, nebo rodinu. Určitě. Rodina si je to hlavní. Tak jestli vlastně nemůžeme dělat něco pro tu prevenci, aby jsme vychovávali, a to zní hrozně, jako na nějaký systémový úrovni, víc těch hrdinů a méně těch kolaborantů. No, můžeme to zkoušet, můžeme do toho zapojit rodiny, můžeme do toho zapojit školy, můžeme do toho zapojit vlastně stát, ale zase, někdo může být vychováván jako hrdina a může fatálně selhat. Někdo může být vychováván v rodině voličů, bůh ví koho, a může se z něj stát jako naprosto jako etický a skvostný člověk. To, jako ono to hraje roli, ale určitě ne 100% nikdy. A rozhodně to není marná investice, to v žádném případě. Přesto, jo. Jsou nějaké věci, které, když jste zkoumal ty, co nebyly úplně hrdinové, tak vysledoval jste teda něco, co bychom se měli snažit teda dělat jako prevenci? No za prvé vzdělání samozřejmě. Mm-hmm. Byť zase jsou tam lidé, kteří byli vzdělaní, přesto selhali. Za druhé jakési učení. Ale já říkám slovo učení, ale učení si spousta lidí představuje jako vlastně násilný proces, jako něco, co je bude obtěžovat. Jakousi sebeúctu. Uh-huh. No, já myslím, že to je zase něco, co se ze společnosti strašně vytratilo, že lidé nemají úctu k sobě navzájem a nemají úctu ani vlastně sami k sobě. Takže i tohle to budovat, já si myslím, že pokud někdo je jako morálně silný, a vůbec neříkám, že jsem to já, tak má větší šanci, že neselže. Pokud je na sebe přísný, pokud se sebou vede dialog, pokud se snaží sám sebe pořád vzdělávat, tak je menší šance, že neselže, ale určitě to zase není 100%. Tak ono aspoň o pár procent možná. Možná. Když se člověk podívá na většinu těch významných posledních voleb, nebo tak všechno bylo jako o procentu. Půl procenta rozhodne. Takže nám nepotřebuje změnit 50%. Stačí někdy stačí málo. 3%. A já tady mám poznámku, že současnost se z historií rýmuje, což často říká Otakar Folti, myslím, že to říkal i tady na rozhovoru. Tak co si z toho můžeme odníst pro současný svět? Třeba pro válku na Ukrajině, pro to, co se děje v Americe? Nějaké poučení? No, rozhodně si můžeme odnést poučení, že to nakonec vždycky dobře dopadne. To je docela pozitivní. No nicméně předtím, než to dobře dopadne, tady můžeme mít rozbombardovanou půlku Evropy. Jo, to je zase to negativní.
Já si pořád myslím, že evropská civilizace je natolik silná, jak mentálně, tak ekonomicky, že to zvládne. Že zvládne tu ruskou agresi, že zvládne nástup umělé inteligence, že zvládne další výzvy, že zvládne možná časem i tu klimatickou krizi, která teda bez ohledu na to, že jí spousta lidí nevěří, tak bez pochyby existuje. Ale asi to chce víc zabrat. Já jsem chtěl říct, já mám pocit, že v Evropě trošku jako spinkáme a že nám chybí lídři. No, protože pokud ta demokracie je funkční a v Evropě byl klid a nebyla válka na Ukrajině a nebyla energetická krize, tak k udržování chodu stačí vzdělaní státní úředníci, kteří se dostanou třeba až do role spolkových kancléřů nebo prezidentů nebo hlav státu. Jo, člověk nepotřebuje zas tak zásadní leadership. Přesně tak. Stačí ta drobná práce. Přesně, stačí ta masarykovská drobná práce. Standardně slušných lidí. Přesně tak. Přesně tak. Nebo i třeba mírně neslušných, ale prostě hlídaných ostatních. Ale pokud jsme v čase krize, což si myslím, že, přesto jsem to řekl optimisticky, jak si myslím, že jsme v čase krize, tak potřebujeme silné lídry. A jako kdybych teďka řekl jméno Churchill, tak jako je to v podstatě floskule. Nebo Thatcherová, nebo někdo další. Ale my potřebujeme opravdu lídry, kteří budou silní, za kterými půjde většina voličů. Zároveň silný lídr má dneska spoustu spojený lidí s lidmi jako Donald Trump. Silný lídr. No tak jedna věc je být silný, druhá věc je být přifouknutý. Jako to není to též. No, to je vždycky potřeba se na toho silného lídra podívat, na toho zase. A máte to jako s tím vlastně, s tím, kdo deklaruje, že je silný lídr, tak mu většinou stačí propíchnout ten svou špendlíkem a on plaskne. Takže morálně silný lídr, nejenom čistě. Morálně, jako organizačně a hlavně takový lídr, který dokáže přesvědčit lidi, nebo aspoň tu potřebnou volební většinu, že to bude stát i za ty oběti. No, což já prostě v Evropě v tuto chvíli nevidím. S tím naprosto souhlasím. Já stále vidím jako budování sociálních států, podkuřování voličům, což se prostě dlouhodobě nemůže vyplatit. Naprosto souhlas. K tomu leadershipu. Myslím si, že teda se shodneme, že v Evropě jako žádný zásadní nový Churchill není vidět. Zatím bohužel zatím není vidět. Doufejme, že zatím. Někdy se říká, že ty dobré časy tvoří slabé lídry. A za to je pozor, za to je v Evropě možná vidět spousta malých Hitlerů. Jo. Nebo malých Mussoliniů, nebo prostě malých diktátůrků, kteří by rádi jako vylezli ještě víc, než jsou. Co si myslíte o tom, že se říká, že teda dobrý časy tvoří slabí lídry, slabí lídři tvoří těžký časy, až ty těžký časy opět vytvoří ty silní lídry, který znovu vytvoří ty lehký časy a ty zase tvoří ty slabý lídry. Takže to je takový koloběh. Asi to tak funguje, nevím, jestli to tak funguje vždycky stoprocentně. Ale je pravda, že když jsme u toho Churchilla, že jako po válce, po té, co mu teda Británie a vlastně celá Evropa poděkovala, tak už nebyl zvolen. Všichni čekali teď ty dobré časy, které teda jako nepřišly samozřejmě úplně rychle, obzvlášť ne v Británii, která válkou strašně schudla. A prostě chtěli zase jenom toho úředníka. Na druhou stranu ty další volby pak znova vyhrál, místo toho, aby odešel z politiky a řekl národu, tak já vám na to s proměnutím prdím, že jste mě nezvolili, tak on ještě zabral. A myslím, že tam je hezky na tom zase vykreslený, jakási vytrvalost, že ten leadership je i o té vytrvalosti. Jednak vytrvalost samozřejmě, to je ta pozitivní stránka. Ale jednak si myslím, že zrovna u Churchilla i jistá touha pomoci. Rozhodně. Což zase třeba u mě úplně pozitivní stránka není. Byť samozřejmě v těch těžkých časech to tak být musí. Ono třeba u Churchilla, myslím si, že tam je hodně vidět jako nějaké věci už od dětství, že vychovávala chůva, že nějakým způsobem ty rodiče se mu úplně nevěnovali. Tak u těch vašich, tady bestiáři, dá se tam dohledat právě nějaký nedostatky v dětství?
Nebo i někdo z tady z 8 příběhů byl z milující rodiny s harmonickým dětství a pak mu to přepadlo do dospělosti. Bohužel ty archivy nám to dětství jako velmi málo přibližují. Tam se dozvíte maximálně v archivech, najdete rodiče, najdete, kdy se narodil ten člověk, najdete, jak byl pokřtěn, nebo jestli byl pokřtěn, najdete, kam chodil do školy maximálně. Ale když bych to nějaké jako záznamy, jak to v té rodině chodilo, zjistíte, jestli byla sociálně slabší nebo silnější. Jsou tam lidé, minimálně tam jeden člověk z naprosto chudých sociálních poměrů, na kterém se to podepsalo tím, že ve 20. 30. letech věřil levici a i pro ní pracoval. A po roce 39 místo toho socialismu začal věřit národnímu socialismu. Protože měl pocit, že konečně přišel někdo, a byl to Adolf Hitler, kdo se o ty dělníky opravdu už teď nejenom řečmi, ale opravdu postará. A v tomto smyslu psal i básně, což je jako neskutečný bizar, kde nebyl dobrý básník. Pak je tam člověk, kterého já považuji, mluvili jsme tady o těch psychopatech, tak toho považuji za největšího psychopata z té knížky. A ten měl otce důstojníka finanční stráže, který se velmi statečně zachoval v roce 1938 na československých hranicích v jižních Čechách. A ten syn potom jako vyváděl neuvěřitelné věci. A podle mě to byl, aspoň vyplývá to z těch výslechových protokolů, co prováděl, tak to byl evidentně deviantní sadista. Takže to rodinné zázemí, zase mluvili jsme o tom, může přinést pozitivum, ale taky nemusí. Ještě jeden stát jsem si poznamenal, Čína. Já jsem nedávno čet knihu Tomáše Etzlera, Novinářem v Číně, kde on popisuje, jak vlastně současný čínská vláda jako přitahuje ty šrouby víc a víc. A že vlastně být disidentem v Číně dneska je opravdu o život. Jako o život. A teďka do toho přicházejí nové technologie, jako umělá inteligence, kamery na každém rohu. Rozpoznávání obličejů, chůze. Tak, to, co by Orwell v 1984 ani nedokázal předpovědět. Jemně to naznačil, ale je to ještě daleko horší, to je totální dystopie. Tak v takovém systému už vlastně bude téměř jako nemožný se Klas postavit odpor. Na odpor, být ten disident. A myslím si, že kdyby komunistická strana před rokem 89 měla stejné technologie jako Čína dnes, tak možná taky pozavírala lidi ještě dávno předtím, než... No zase jsme v Čechách a jsme v Evropě, čili ty technologie možná nefungovaly tak dobře. Ti, kdo by na ty technologie dohlíželi, by taky možná nefungovaly úplně na 100%. Takže by to asi nebylo tak masivní. Přesto, jakou naději může mít Čína? Nějakou změnu, když teda zakleknou technologicky? Tak před rokem 1990 ani američtí sovětologové, což byla standardní vědecká disciplína, sovětolog, to je hezký, nepředpokládali pád Sovětského svazu nebo jeho rozpad. Nikdo to z těch akademiků netušil. Možná to tušili nějací lidé ze CIA, ale jako i o tom docela pochybuju. A ten Sovětský svaz se prostě náhle rozpadl. A bylo tam samozřejmě spousta faktorů. Já nejsem odborník na Čínu určitě, Tomáš Etzler, jsem četl taky, ale prostě já té zemi nerozumím. Čili jako podle mě se tam může zítra stát cokoliv a nemusí se tam stát nic příštích 10-20 let. A ta ekonomická a propagandistická expanze do Evropy, do Spojených států prostě bude pokračovat a bude přesně, jak říkáte, budou se utlačovat, bude čím dál tím silnější. Budou u nás sbírat data, která nevím, jak budou využívat, ale třeba někdy využívat budou. A bude to prostě ekonomická velmoc. Ale může se stát, že nebude. V tom pozitivním, že by to mohlo implodovat samo. Přesně tak. Já si myslím, že tam je strašně důležitá ta hospodářská prosperita. Protože to je podle mě, samozřejmě kromě ideologie, kromě všech těch sledovacích zařízení, kromě tajné policie, tak to, aby si ti lidé měli aspoň relativně dobře. Neplatí to v Severní Koreji samozřejmě. No tak tam se moc dobře tak nemá. Je, právě, tak to je jedním ze základních kamenů toho, aby ta totalita držela pohromadě. Uh-huh. My jsme si tady v roce 89 všichni možná představovali, že teda nebude komunismus a ve všech prodejnách bude západní spožívat ty sociální vymoženosti nám zůstanou. To je myslím něco, co nese velmi těžce spousta lidí dodnes. Takže pokud se v Číně stane něco s ekonomikou,
tak to může implodovat dovnitř. Mm-hmm. Ale jak říkám, nejsem odborník na Čínu a jsou to jenom spekulace. Tak jsme prošli Čínu a pojďme ještě trošku na Ukrajinu. Říká se, že Ukrajina je místo, kde se dneska bojuje nejvíc za evropské hodnoty, víc než v Evropě. Myslím si, že Ukrajina si taky vygeneruje spoustu podobných příběhů na obou stranách, jak těch hrdinských, tak těch kolaboračních. Bez pochyby. Co z toho pohledu, že ta přítomnost se rýmuje s tou minulostí, tak co očekávat na Ukrajině a jak vy nahlížíte ten současný konflikt a je tam nějaké řešení? Tak samozřejmě pro mě osobně, a teď samozřejmě to je sen, který se mě nesplní, pro mě osobně je ideální řešení ukrajinské tanky na Rudém náměstí v Moskvě. To je ideální řešení. Petrohrad by patřil Finsku, potom třeba... Královec nám. Přesně tak. Nebo by znovu vzniklo východní Prusko. To by možná pro tu zprávu bylo praktičtější, než by to patřilo nám. Ale neříkejte Polákům, ne? Ne, určitě ne. Rozhodně ne. V Polsku řadu přátel a tohle bych před nimi opravdu neřekl. Ale já si myslím, že to řešení bude muset být samozřejmě pragmatičtější. A dneska už vlastně skoro všichni pracují s tím, že Ukrajina o část území přijde. Což bude nešťastné, nicméně na druhou stranu ti lidé, kteří tam žijí, tak mluví rusky, myslí rusky a chtějí do Ruska. Neříkám, že zase 100% všichni, ale je to tam podle mě určitě většina. A... Otázka, jestli teď, možná před tou válkou to tak bylo, že když se člověk podívá na výsledky voleb, tuším, že Janukovič v některých těch regionech měl jako velkou většinu. Ale otázka, jestli by teďka, kdyby mě mohli svobodně hlasovat, jestli by do toho Ruska stále chtěli. Já myslím, že chtěli, to Putin by na postavu Nová města. Zase tam hraje strašnou roli to, co se vlastně buduje na tom okupovaném území. A neříkám, že bych byl rád, kdyby to tak dopadlo, to určitě ne. Ale je to asi v tuto chvíli nejpravděpodobnější varianta. Ovšem je tam ten zásadní problém, že jakoukoliv smlouvu podepíšete s Ruskem, kdokoliv, ať už Spojené státy, nebo Ukrajina, nebo Evropská unie, tak ta smlouva prostě 10 minut po podpisu už neplatí. Rusové si dál budou dělat, co chtějí. To je zásadní problém. Problém Ukrajiny je ten, že je kulturně rozdělená, že ta hranice mezi tou vlastně evropskou částí a dejme tomu ve velkých úvozovkách ruskou částí opravdu probíhá. Je tam na jedné straně křesťanství, na druhé pravoslaví, je tam katolicismus a pravoslaví, pardon, je tam prostě jiná kulturní zkušenost. Byť samozřejmě Rusové se snažili po celou dobu, kdy Ukrajinu uzurpovali, kdy vlastnili, přestože nikdy nebyla jejich, tak se snažili o takovou kulturní genocidu. Mm-hmm. Samozřejmě ve 30. letech se snažili o fyzickou genocidu. Ten uměle vyvolaný hladomor je podle mě jedno z největších zel 20. století, byť se o něm skoro nemluví pořád, srovnatelný s holokaustem. Ale tam probíhalo prostě od 50. let až do 90. let prostě probíhalo kulturní porušťování. To je něco, co my si vůbec nemůžeme představit. To naposledy zažili jako naši obrozenci v první polovině 19. století. A to je jako kdyby teď prostě nás obsadilo Slovensko a nutili by nás všechny mluvit slovensky. To zní děsivě. No, dobře, tak kdyby nás obsadili Poláci, nutili nás mluvit polsky. Mě vždycky v druhé části rozhovoru se baví bavit více o Rusku. Už jsme v druhé části? Pomalu tam možná míříme. Já bych si chtěl zeptat na vaše osobní hodnoty. Já jsem vám, Petře, neřekl dopředu, že o sobě nerad mluvím. No, tak to je super. Ale budeme to zkoušet. Buďte trpěliví. Tak téma osobních hodnot. Tak co vaše nějaká unikátní životní zkušenost ukázala, že jsou nějaké hodnoty hodné následování? No, možná právě to psaní o lidech, kteří nejsou tady v bestiáři, ale kteří opravdu neuhnuli, s kterými se nemůžu rovnat vůbec, ale kteří ukázali lidem okolo sebe, že to, za co bojují, prostě má smysl. A je to strašně široká škála přes od samozřejmě generála Mašína, přes profesora Patočku, až potřeba teoretika českého surrealismu Vratislava Effenberga, který jako z
skončil jako myč oken či v nějakém takovém povolání, prostě proto, že se přidal k Dizentu. Ale ti lidé prostě neuhnuli ze svých zásad. Mm-hmm. A chtěl bych to umět, zatím jsem nemusel uhýbat a doufám, že nebudu muset. A doufám, že pokud budu muset, nebo pokud mě někdo bude chtít, abych uhnul, takže se udržím ve své linii. Mm-hmm. Mě by zajímalo, jestli se tohle dá nějak nasimulovat, že jo? Možná Milgramovy experimenty tak se to snažili. Dá se to nasimulovat velmi, velmi jednoduše to, co tady státní bezpečnost komunistická dělala celá 70. a 80. léta. Dneska by to bylo samozřejmě složitější, ale prostě stačí říct, podívejte se, vy máte nemocnou matku a ona potřebuje léky ze Švýcarska, no tak když nám to tady podepíšete, tak my vám je přivezeme. Kdo by odolal, že jo? To opravdu jako lidé, kteří byli postaveni do takovéhle situace, tak si zase zaslouží říct ano, byli to konfidenti, no podepsali to, ale si podepsali to v nějaké situaci. Což právě by mě zajímalo, jestli se to dá nasimulovat jako teď. Že by člověk mohl projít nějakým testem, který by ukázal, jestli jako morálně obstojí nebo ne. No, ten člověk vždycky bude vědět, že to je test. No, právě. Takže vždycky právě, obstojí. Právě. No, myslím, že ten Milgram, když to designoval, tu jeho slavnou studii, pouštíte proud do někoho vedle v místnosti, tak ty lidi nevěděli, že to je zrovna studie na jejich morálku, ale že to je studie o něčem jiném. Nevím, jestli by to dneska prošlo nějakýma etickýma panelama to podobná asi studie. Ne. Obávám se, že ne. Ale tam bylo hezky vidět, že, abych to shrnul tu studii, že vlastně v místnosti vedle byl člověk a vy jako ten subjekt toho testování jste pouštěl proud do toho člověka vedle v té místnosti a byla tam nějaká autorita, která říkala, jo, dojďte až na těch 650 voltů, no. To je v pohodě, já za to odpovídám, vy jste z obliga, jenom tady mačkejte tlačítka. No, zase se vracíme k těm obyčejným mužům, kteří jenom mačkali spoušť. Tak. Protože nějaká vyšší autorita řekla, teď tady smíte vraždit. Tak. Jenom tady ty lidi naložte, že jo, do toho vlaku. A... No, děkuju, že jste řekl vlak. Teď mě nebude mít ráda manželka, ale mě bude mít ráda, ale je to něco, s čím já jako otravuju velmi často. Já mám na tohleto příklad a, nebo otázku vlastně, kterou neumím zodpovědět. Je muž, který byl strojvůdcem a řídil ty vlaky do Auschwitz nebo do Treblinky, je to pachatel holokaustu nebo není? Hmm. No, jako já na to neumím odpovědět. Jako vy, asi je to spektrum, že jo? Takže no ne, někdo člověk... řídil ten vlak, ale někdo už ty lidi nakládal, tak to už tam je víc no pachatel. Ten, co řídil ten vlak, jako mohl říct, podívejte se, já s tímhle tím prostě jezdit nebudu. Já chci řídit rychlík, no. Nebo chci řídit lokálku někde v Sasku, nebo v Bavorsku. Hmm. A nic by se mu nestalo. Hmm. On přesto ten vlak řídil. Hmm. Ale já si netroufám, že to je pachatel holokaustu. Asi u něj bych si taky neřekl, že to je přímo pachatel. Ale zase nevím, jestli to není pachatel. Hmm. Pak by člověk mohl říct, že ty, co šili ty uniformy, že jo, tak taky byly trošku pachatelé. Samozřejmě, a ten, co jim vařila ta kuchařka, no, problém, která jim vařila těm vojákům někde, tak byl taky pachatel. Že problém vlastně je, že ty uniformy říct, často šili lidé, kteří byli totálně nasazeni. Taky pravda. No, takže, jako dobře, tak přispěli k vítězství říše, nebo k plánovanému vítězství říše, přispěli čeští dělníci, kteří vyráběli do května 45 v Plzni, v Praze, do Dubna v Brně, ve zbrojovkách náboje, tanky. Přispěli nebo nepřispěli? Kteří zároveň třeba mohli být v odboji. Takže to jako někoho odsoudit je strašně jednoduché, ale většinou to není úplně přesné. No, myslím si, že celá morální psychologie ukazuje to, že když se něco tváří, že to je černobílý, tak když člověk přizumuje, zjistí, že nic není černobílý. Tak. Já jsem vám krásně, odstíny. Jestli jste si všiml, jsem vám teďka krásně uhnul z povídání o mně zase do svých historických super. Oblastí. Já jenom dokončím toho Milgrama, protože tam bylo zajímavé, že ta studie, jedna z těch věcí, co ukázala, že když ten člověk viděl, že někdo před ním řekl, já to dělat nebudu, takže byla výrazně větší šance, že to taky dělat nebude. To taky dělat nebude, jo. Takže, no a zase to jsme u těch pozitivních příkladů. Přesně tak. Ale a zase se vracím k těm svým oblíbeným obyčejným mužům. Tam někdo řekl, že to dělat nebude, že prostě nebude ty Židy a ty Rusy a ty Ukrajince střílet. A v té jednotce a nemusel to dělat, nebyl nijak potrestán kázeňsky, nedostával tu lahev kořalky navíc a možná ten balíček cigaret navíc, ale ti ostatní opovrhovali. Čiže tady to fungovalo opačně. Jo, takže ty, co našli tu odvahu, tak my se to tak, inspirovali, tak... Přesně, tak naopak se cítili jako ti lepší.
Že oni ten úkol, ano, zase, kterým dal ten nadřízený, čili není to jejich zodpovědnost, takže oni ten úkol prostě pro něj splní. Protože myslím, že to souvisí s nějakou tou teorií davu, že když někdo najde odvahu s tou davu vystoupit, tak možná jako inspiruje, ale proto dav je jednodušší si říct, že on byl ten přesně tak. Ten zkaženej nebo ten divnej. Nebo... Teď jste možná vlastně narazil na zajímavou věc, možná lidé, kteří mají problém s autoritami, a prostě odmítají poslouchat autority, tak mají třeba větší šanci, že neselžou. Jo, to myslím, že dokonce... A já teda problém s autoritami mám. To si myslím, že je hezky popsaný v knize Lucifer Effect od Filipa Zimbarda. Hmm. Že on, já jsem s ním dělal takhle rozhovor kdysi, to byl jeden z nejhezčích rozhovorů přímo se Zimbardem. A Zimbardo tam říkal, že hrdinové jsou často devianti. Že jim nevadí právě být trošku jako ty podivíni. A často mají právě to, že nerespektují to si myslím, jako jakoukoliv autoritu. Že má velkou pravdu. Že to jsou taky pankáči nebo prostě divno lidi. No, tady to se nemyslím na vás, ale... Ne, to je naprosto v pořádku. Takže být divný, přátelé, je ctnost. Je pozitivní. Protože máte větší šanci, že budete divný, i co se týče nakládání lidí do vlaku. Tak kdo píše divné knihy, může být divný. Že? No, jo. A třeba generál Mašín, když jsme zase se k němu vrátím, ten se v roce 39 prostě chtěl vyhodit do povětří ruzinská kasárna, aby nepadla do rukou Němcům. A museli ho spacifikovat jeho kolegové, čeští důstojníci. A byla z toho rvačka, se prostě jako s nimi opravdu porval. A nakonec ho teda vyhodili z těch kasáren a on prostě si strhal výložky, veřejně se degradoval a odešel domů dělat odboj, který začal opravdu ještě snad to odpoledne. Takže ano, ten punk v tom hraje velkou roli. Přemýšlím nad tím, že teda když Česko má tolik vlastně historických docela dobrých vzorů, jako... Vy jste jich tady řekl minimálně pět. No, možná další Česko pět, má pět. Historické vzory, o kterých nikdo neví do dneška pořád. A ještě o spoustu z nich nevíme, že člověk má nějakou jako představu ve všech těch odbojích, že to bylo jenom jako pár lidí, ale oni jich musí být strašně moc, že jo? Přesně tak. Ty, který dělali ty drobné věci. O třetím odboji nevíme téměř nic. Nebo široká veřejnost, teď mám na mysli samozřejmě. A tak jako by ten strojvedoucí se možná účastnil nějakého toho zla, tak byli takový jako strojvedoucí, který se účastnili ale i těch dobrých věcí. Že? Zase nevylučuje se, že ten samý strojvedoucí zároveň někde roznášel nebo lepil nějaké letáky. No to, pravdu, říkal jste to, nic není úplně černobílé. Vy když o té minulosti píšete, tak když narazíte na tyhle ty příběhy zase těch hrdinů, tak krom toho, že to byly pankáči, tak je něco, co dalšího je spojovalo? Nějaký společný rysy nebo něco, co bychom se od nich mohli učit? No, určitá zarputilost. A vlastně ve většině případů možná i vlastně hluboká lidskost. Když si čtete poslední dopis Jana Kubiše, který se nechal v Anglii před odletem, tak tam je nejzákladnější myšlenka toho dopisu, není já jdu na sebevražednou misi, což on věděl. Ale je tam, pokud bych se nevrátil, postarejte se o moje rodiče. No je tam pořád ta rodina. Takže jako nejsou to vždycky úplní psychopati. Přemýšlím, jestli lidskost se dá taky učit, jestli se dá trénovat, nebo je, jako jestli to člověk... No jak koho zase? Jako u někoho je to asi marné. Někoho je to marné. Tak minimálně těch psychopatů, který to mají asi dáno, takže když jim oskenujete mozek, tak v těch centrech empatie mají tmu. Tak tam asi jakoby se to moc nedá. Ale tak existují i hodní psychopati. Jo, to... Oni, aby člověk byl zlej psychopat, tak musí mít tmu v centrech morálky a ještě je tam často spojený, že musí nějak to zlo se v něm vytvořit třeba zneužívání v dětství nebo něco takového. Přesně tak. Takže to, že nebo člověk je ten... životní mezory. Jenom, že mu chybí empatie, ještě neznamená, že to převrátí na tu zlou stranu. Takže i jsou hodní psychopati. Jsou. A často nacházejí uplatnění třeba v analýze rizik. Pořád se ještě nebo... bavíme o mně? Tak děkuji, že jste mě připomněl, že se vrátíme k vám. Tak kdybyste ty hodnoty pojmenoval, tak pojďme si udělat nějaký třeba 3-4, který jste teda vysledoval, že měli ty hrdinové, který vás inspirují. Už tady teda padla zarputilost, lidskost. Tak ať to dáme nějak dokupy. No to asi úplně stačí. Jo? A myslím, že kombinace zarputilosti a lidskosti je jako velmi dobrá výbava. Jak pro lídra, tak pro osamělého hrdinu. Bavili jsme se úplně na začátku. Já neříkám, že jsem lidský zarputilý, jsem určitě. Bavili jsme se o tom o psaní knih. Tak je to pro vás
nebo takhle, já jsem v půlce nové knihy, jo. A pro mě psaní je jako kombinace bolesti, že se do toho jakoby strašně dlouho vždycky musím jako, jak si říká lidově, dokopávat. A pak v jednu chvíli přichází to flow, ta radost, že to jde samo. Že prostě jsem schopný na posezení napsat doslova celou kapitolu a pak zase dlouho nic. Tak mě by docela zajímal váš proces psaní. Jestli to je jenom radost, nebo jestli to je překonávání neustále bolesti. Já vlastně píšu dva typy knížek. Jednak ty historické věci, nebo ty průvodce, kroniky a jednak ty krátké povídky. Obojí je radost, rozhodně. No, nic není utrpení. Já se dokopávám k psaní velmi snadno, protože prostě mě to baví a chci každý den napsat aspoň tři řádky, nebo jednu kapitolku, nebo jednu povídku, nebo kousek prostě knížky. Nebo si alespoň studovat archivní dokumenty, abych mohl nad tím tématem přemýšlet. Že utrpení to rozhodně není, je to fakt radost. Je to relax. Je to, i když píšete o hnusných věcech, tak prostě jste v tom světě, o kterém víte, že už byl. A zároveň si strašně uvědomujete, že ten váš svět současný je přeze všechno daleko, daleko, daleko lepší. Ano, my si tady můžeme říct, co chceme a nikdo nás asi za to nepůjde zastřelit. Přesně tak, nebo tady nezaťuká prostě gestapo nebo STB na dveře za chvilku. Ale zároveň je potřeba si říkat, že tohle taky nemusí trvat většině. No samozřejmě, samozřejmě. Samozřejmě. To, že to takhle máme hezký, tak je dobrý součas připomenout a jako, mít tu vděčnost, že to tak je, no. A zároveň se zasadit, aby to vydrželo. Přesně tak. No a psaní těch povídek, to je vlastně strašně, to je úplná radost, to je naprosto čirá radost. Oni jsou krátké, moje povídky jako nemají přes stranu téměř nikdy, pokud to není něco na zakázku. A ty přicházejí úplně náhodně, úplně sami, někdy tři za týden, někdy jedna za měsíc. Nenutím se do toho. Někdy mi inspiruje nějaké výročí, nebo nějaký film, nebo to, co čtu. Někdy mě inspiruje právě ta práce na těch historických věcech k napsání nějaké, já tomu říkám špony, odřezky těm povídkám. Vlastně to psaní těch tlustých knih generuje to psaní těch povídek. A když mě ta povídka napadne, tak si prostě sednu k notebooku, já píšu na notebooku a tu povídku napíšu během pár minut. A už na ní nic neměním, prostě to ze mě vypadne. Takže nemám takový ten tvůrčí proces, jestli ta věta má být takhle, nebo nemá být takhle. Opravím po sobě pak hrubky, to ano. Ale to je tak všechno. Prostě to, co ze mě vypadne, pak už rovnou dostává redaktor, pokud teda z toho bude knížka. A většinou ani ten redaktor toho úplně mnoho nemění. Což, když takhle poslouchám, tak to zní hrozně harmonicky. Přesto ale pardon, je tam ještě někdy odpor? Je tam někdy odpor, nějaký překonávání? Prokrastinace je tam, něco. Já jsem to chtěl říct, je tam prokrastinace, ne, to já jako moc neumím. Neberte si to osobně. Je tam, jako nemám rád takovou tu v uvozovkách úředničinu, jako rejstříkové hesláře, seznam literatury, rezime, to, co prostě ten aparát je k ní vyžaduje, ale to je taková už opravdu jako úřednická práce. A pak vlastně nemám rád, jsem vůči svým knihám strašně špatný otec, protože je mám rád, když je píšu, ale když vyjdou, tak mě vlastně přestanou zajímat. Ne, že bych je neměl rád, ale si přestanou mě zajímat. Ke starým knížkám se nevracím. Takže ta část marketingová... To nechávám na jiných. Jo. OK, zajímavé. Jako ano, samozřejmě přijdu k vám na rozhovor, přijdu jinam na rozhovor a tu knížku ano, pochválím samozřejmě, protože je to moje dítě. Ale vlastně už mě to zdržuje od psaní dalších knížek. Kolik vlastně, nebo jak dlouho ta knížka vzniká? Ne, kolik jich člověk napíše za život, to se asi nedá říct. Ale jak dlouho taková vaše knížka vzniká? Protože já mám záleží na rozsahu hrozně. Tady mám skvělý příběh. Já jsem šel tady do vchodu, tady v tom mém bytě. A mám tady paní sousedku, který je přes 90 let a ona mi říká, mává hůlkou a říká, vy jste napsal knihu. A říká, můj manžel jich napsal 60 nebo 70. A je to vdova po panu Ludvíku Součkovi, který jako opravdu vygeneroval strašně moc knih za život. Ano. A já jsem pak šel na kávu. Moc dobrých knih. Ona mě pozvala k sobě domů a bavili jsme se o tom. A já jsem se ptal, jak teda manžel psal. A ona říkala, že opravdu set a jako za třeba týden tu knižku napsal. Že to
byl čistý flow. No, to a já jsem si představoval, jak krásný život to by byl, kdybych jako knížku napsal za týden. Jasně, no. Tak jsem se chtěl asi zeptat. Byste se tím musel živit, nedělat vůbec nic jiného. Za týden určitě ne. Mně knížka trvá průměrně rok, rok a půl, dva roky. Záleží na tom objemu taky. Uh-huh. A teď třeba ta poslední povídková knížka, kterou jsem odevzdal před 14 dny, tak tam mi trvala 3 roky. Uh-huh. Protože mě Putinova válka proti Ukrajině prostě tohleto psaní povídek úplně jako přetrhla. Já jsem myslel na to, co se děje, vůbec jsem neměl kapacitu. Ano, psal jsem ty faktografické věci, ale na tu kapacitu jako prozaickou jsem vlastně vůbec neměl mozku jako místo v tu chvíli. A už se to vrátilo, už zase píšu. Ještě teda k válce na Ukrajině. Já přemýšlím nad tím, jako furt si pokladu otázku, jestli teď není ta situace, kdy teda podobně jako v těch 30. letech není těch 5 minut před 12. Hmm. A jestli někdy náhodou nebudu litovat, jestli člověk neměl dělat jako ještě víc, jestli ještě něco, nebo tohle, něco takového. Tohle jako si musí asi každý přebrat v sobě, protože nikdy nevíme, jestli to je těch 5 minut před 12. Ono může být hodina, ono už může být třeba po 12. No. No. Takže tohle je spekulace, která zdrží od práce. Zase už prokrastinujete. Jo. No, tak ne. Zároveň je spoustu signálů, že jako hodně věcí míří jako do kytek. No samozřejmě. Jo, takže samozřejmě. Já jako úplně nejsem v klidu, když člověk vidí právě třeba vliv dezinformací a shodou okolností teďka výsledky posledních voleb, taky nebyl úplně optimistický signál. Ale spoustě to zase udělalo radost. Jo, tak. A jedno z těch posledních témat, který chci otevřít, tak je smysl života. Já se na to ptám každého hosta. A jak teda vaše unikátní životní zkušenost vám poodhalila, co by vůbec nejsem jistý, jestli je moje životní zkušenost unikátní, tak bych se netroufal sám nikdy tvrdit. Co je dobré pro život, nebo co je zásadní životní zkušenost? Co považujete za váš smysl života, potažmo co by mohl být nějaký obecný smysl života, nebo jak obecně téma smyslu života nahlížíte? Já myslím, že obecně všichni potřebujeme, aby nás někdo měl rád. A potřebujeme i sami mít někoho rádi. A nic proti kynologii, ale pes prostě nestačí. Jo, takže já myslím, že to naprosto zásadní je dobrý vztah. A že soužití s lidmi, kteří jsou sociálně blízko vám, nějaké jako fakt kvalitní formě. Zkrátka a dobře, jako nedělat, jako to platí staletí, nedělat prostě bližním to, co nechcete, aby se dělo vám. A to si myslím, že úplně stačí. Úplně stačí. A potom k té tvorbě, tak co vás nejvíc teda naplňuje na psaní? Když je to hotový. Když je to hotový. Když tam jako za sebou a když můžu začít přemýšlet o další knižce. No a mě fakt strašně baví ta fáze toho začátku. No, když sbírám archivní dokumenty, když jezdím po archivech v podstatě po celé republice, když otravuju městské úřady s matrikami, když hledám detail o tom člověku, nakonec ho najdu, někdy ho nenajdu samozřejmě, to je spousta archivních dokumentů, prostě už neexistuje. Takže mě baví ten zrod. Pak mě baví ten začátek, když napíšu první větu. Fakt. Když ten Wordový dokument hezký, má prostě jednu stránku. Hezký. A pak teda se přiznám, já jsem netrpělivý člověk, takže se pořád koukám. Poslední věta. Koukám se doleva dolů, kolik tam jako přibývá těch stránek. A pak jsem strašně rád, když ta knížka už má nějaký tvar. No a pak se mi samozřejmě stává to, co se asi stává většině autorů, že ta knížka vyjde a vy zjistíte, že jste mohl ještě něco zjistit, že někde je prostě ještě nějaký dokument, narazíte na ně úplnou náhodou, takže vlastně žádná knížka není definitivní tvar. A to si myslím platí obecně, nejenom pro moje knihy. Jako ona by se dala neustále přepisovat. Samozřejmě. A člověk dojde do konce a mohl by začít psát od začátku a třikrát udělat kolečko. Tak. Ale to by nikdy nevydal žádnou knihu. To by nikdy nevydal, no. Úplně na závěr, máte teďka nějaký teda nový zajímavý plány, co máme čekat?
do budoucna? Tak, co bude, o čem budou další knihy? O čem budou další knihy? Co je v hlavě? Tak, když to dobře dopadne, tak příští rok vyjdou dvě knihy. Jedna budou právě povídky a budou to povídky na téma třetího odboje protikomunistického a 50. let v Československu. A zase to bude tím stylem, že bude povídka a vedle té povídky bude vlastně nějaké krátké v uvozovkách slovníkové heslo, které bude vysvětlovat, co to je vlastně v té, jsou to vlastně reálné situace v těch povídkách. Takže snažím se touhle knížkou připomenout spoustu hrdinů, o kterých jsme se tady bavili, třetího odboje, kteří prostě jsou zapomenuti, které možná někdo zná v těch regionech, kde působili. Ale ani o tom si nejsem jistý. A druhá knížka, kterou teda odevzdávám za, vlastně za chvilku. A teď právě dělám tu nejméně příjemnou práci, to znamená seznamy literatury a podobné věci. To zvládne umělá inteligence jednou? Jednou jo, zatím ne. A to bude vlastně nějaký obrazový katalog obcí zaniklých po roce 1945 z jakéhokoliv důvodu v celé České republice. Takže existuje Sická přehrada zatopený obce. Přesně tak. Existuje spousta jako vlastně dílčích publikací, jako zaniklé obce v Ralsku, zaniklé obce na Prachaticku, ale takováhle jako existují, ale jsou to spíš takový turistický průvodci. Tohle bude tam spousta archivních fotografií a bude tam spousta současných fotografií, což teda není jenom moje práce, ale fotí mi prostě x lidí po celé České republice. No a pak začínám pracovat na, a tam jsem zatím opravdu ve sběru toho materiálu, ještě nemám ani tu první větu, na knížce o masakru Němců v Postoleprtech. Který jako není ku podivu nějak zásadně zatím zpracován. Není. Což je to z důvodu toho, že jakoby máme problém se podívat pravdě do tváře? Jako? Já myslím, že trošku jo. Jako. Myslím, že to je taková skvrna, s kterou bychom se samozřejmě měli vědomat, že se to prostě stalo. Nemá cenu jako pro nic slzy, prostě se to stalo. Tu událost stačí popsat. A neříkám, že jsme z toho venku, ale nemá cenu se tvářit, že se to nestalo. No, myslím, že sebevědomý národ by si měl právě přiznat ty svoje chyby. Přiznat svoje chyby. Ne jako, že Rusko, který teďka falšuje historii a tvrdí, že se právě třeba spoustu Katyň, že se nestala. No. A nebo i Turci, který genocidu taky tvrdí, že se nestala. Já myslím, že Rusko má takovou minulost, že by tam vyplatil tvrdí, že se nestalo vlastně vůbec nic. No. Takže, aby jsme byli sebevědomý národ, tak je dobrý si podívat do tváře svých prohřešků. Pan docent Pithart, který vám velmi ctím, tomu říká prsty do ran. Prsty do ran. Děkuji vám moc za rozhovor. Rádo se stalo. Já do tohle dílu nebudu dávat žádný partnerství, takže partnerem, nebo nechám tady na závěr vaši knihu, dám na ní odkaz pod rozhovor. Díky za vaši práci. Já děkuji. Moc se těším, až si to přečtu. A doporučuji či spíš dopoledne, než před dopoledne spaním. Já před spaním čtu reporty z Ukrajiny od Tomáše Dvořáka dnes na Ukrajině.cz. To není moc taky hypnotikum. Jo, není to úplně hypnotikum, ano. Takže díky za rozhovor. Děkuji za pozvání. A ještě mnoho knih. Nápodobně. Se daří dokončit. A s vámi se loučíme, mějte se krásně. Já tež. Naschledanou.